Dámy a pánové, naším dalším hostem je Naďa Vinecká. Naďu Vineckou většina lidí od minimálně divadla a hodně i od filmu zná, protože její specializace je velmi zvláštní, nebo myslím si, že se to tak dá říct, že jste vlastně tradiční dublérkou nahých scén pro různý herečky. Ano. Teda herečky, které vám jaksi odpovídají plus, minus ano, věkově. Ano, přesně tak. No, věkově a proporcema. A proporcema. Ano. No, my tady máme taky ukázku, kde jste vlastně zaskakovala za Zuzanu Bidžovskou, že jo? To je z filmu Revival. Tak tady se třeba podíváme, jak to vypadá, takový záskok. Tohle, Zuzana, tohle, když je nahá, tak jste to vy. Ano, ano. Zuzana? Čili tohle jste byla vy? To jsem byla já, ano. Prosím vás, jak jste se k tomu dostala? Já vlastně nevím. Ono, to, se to tak nějak ke mně přišlo samo. No přišlo samo, jako zazvonilo to a řekl dobrý den. V podstatě zazvonil telefon a pozvali někdo se mě, zeptal? Ano, jestli bych byla ochotná dělat dubla. A vy s tím nemáte ale problém, ne? Ne, vůbec. Vůbec. Vy máte ne. Možná spíš problém být oblečená, ne? Vlastně jo, ano. Že jo? Mm-hmm. Protože já jsem četl, že i v těch arabských zemích, kde to jako nemají no, rádi. No, všude. Všude spletnu. Naha. Ano. A tam je to i nebezpečný, jako. Já vím. A jak to teda tam děláte, jako? Tak jako plíživě. Plíživě, já vždycky se jako trošku svlíknu, zjistím, že je klid. Pak se svlíknu víc a všichni jsou v klidu, pak se svlíknu úplně, nikdo na mě přijde, já dělám hodnou, zase se oblíknu a když odejde, tak se zase svlíču. A když přijete domů, tak? Tak jsem nahá. Nahá. Bez měst, ano. Čili vy většinu času, kdybyste mohla, byste byla nahá. A teď je to pohodlný, že jo? Je to fajn. Jo, to je bezvá. Ne, to potom není pokyt. No ale třeba u toho filmu, dobře, tak to je taková scéna, no tak to je jednotlivá scéna, no ale v divadle třeba? No v divadle jsem taky nahá. No já ne, vím, nejsem, ale tam že boty a čepici. Jo, ale že to je trošku jiný svět, že tam to pak máte pravidelně, to představení. No to jo, to a člověk si zvykne. Jo, no a tyhle ty postavy nebo ta role těch nahotin, když to tak budeme říkat, dostanete se tam někdy k dialogu taky? No, já tam moc nemluvím. Měla jsem jednu scénu, kde jsem měla vřeštět, když mě Cezar znásilňoval a zabíjel. Když vás Cezar znásilňoval? Mm-hmm, tak to mi řekl pan režisér, že mám řvát jako potrefená svině. Tak jsem se snažila v rámci svých hlasových možností, ale tak myslím, že mi to šlo. Docela. Že vám to šlo? Mm-hmm, to jsem kvičela zdatně. A to, že jsou tam lidi a nějaký okolo, to vám nevadí? Ne, to mi fakt nevadí. Astud? Ne, vůbec. Ne. A odmala nebo? Vlastně odmala, no. Jo? Já jsem se nějak vlastně... Čili vás oblíkli násilím vlastně? Vlastně jo, no. Já jo? Vlastně ani nenosím ani spodní prádlo, pokud to není nutné. Ne. Mě to vadí. Jako. A to jste hodná, že jste přišla oblečená sem. Já tak vlastně, no ano. Ale jo. Tak máte tu teplo docela. Máme tu teplo, jo? Už je mi horko docela. Takhle. Ano. Vy vlastně, jak jste furt nahá, tak jste asi dost otužila, ne? Jsem, ano. Jo, nakolik si doma topíte? No, ani na moc ne, tak já furt nějak se tak běhám, až se zahřívám. A pardon, a máte partnera? Ano. A co on tomu říká? Ono mu nic jiného nezbývá. Jo, takhle, on. My máme občas doma takový, jako, že on mi vždycky řekne, ty máš pravdu, já mám klid. No, ale podívá se třeba takhle. Jo, to on se koukne, on vždycky řekne, hlavně nedělej ostudu, tak říkám, jistě, miláčku. Hlavně nedělej ostudu? No, on se vždycky bojí, ale má smůlu, no. Má smůlu, ale zatím to dopadlo vždycky dobře, ne? Jo, určitě. A zahraniční taky byly tam nějaký filmy? No, nebo něco? No, kdysi dávno něco, ale to už si moc nepamatuju. To bylo nějaký šolich. Nějaký šolich, jo. No, a má to nějakou hranici pro vás, anebo určitě, jako? Určitě, jasně, jo, to jo. Jako, jestli se ptáte jako na nějaký jako porno, no tak třeba to má určitě. To jako bych nedělala.
To byste nedělala? V žádném případě. Ne, ne. Mm-mm. Jenom čistou nahotu, ano. Romantickou takovou. No, tak většinou je to romantický. No a vy třeba, když přijdete na filmování, tak berou na to ohled, že tam budete nahá? Nebo vám je to jedno? Jako myslím, si řeknou lidem, aby šli pryč, že tam ne, budete... Ne, tak tam nikdo nemůže jít pryč. Že jo, tam je za prvý, je tam štáb a ne, to tam vím, dělat. Ale jestli to vy vyžadujete, nebo máme to, nebo jste naopak ráda, že tam víc já lidí? Já tam vlastně pak už běhám tak bezostyšně nahá, ono je to fakt jedno, víte co, ono vzhledem k tomu, že mě vidějí stovky diváků v divadle a ve finále mě stejně všichni uvidí nahu na place, tak mi přijde jako trapný tam běhat a schovejte mě, jako... Jo, takhle. Někde se tam jako schovávat, že před tím štábem, že se chce jako převléct. Jo, svléct, jo. Ne, tak já se jenom tak ptám, protože někteří můžou mít takový pocit, že to dělají jenom jako pro tu jednotlivou, pro ten záběr a ne pro ty ostatní čumily, ale to vy nemáte, vy jste tak, v tomhle lidovala. Tak se každý podívá, víte to stejně na nuda pláže, všichni se válíme na hatý a všem je to jedno, že jo? No, tak já tam nechodím, rozumíte? Škoda. Co? To byste měl zkusit někdy, je to fajn. Díky, já jsem to zažil jednou a nebylo to nic dobrýho. Tak jste byla na špatný nuda pláž potom. To byla blbá nuda pláž, no. Já chodím na samý fajn. Na kterou? Všude možně, tak já vlastně kdekoliv. A prosím vás, no a dobře, ale tak to máte od jara do podzimu, ne? No, vlastně jako je to smutný, přes zimu no. To máte blbý se svlíkáním, ne? Přes zimu to mám hodně blbý, no. Tak pak jako doma. K moři nebo doma no. Potom. On co, projít, abyste byl na nuda pláži? Byl, no, ale proti smůli. No to se zjistilo, že jsem tam byl, že se dohodli, že to bude nuda pláž. Ale to je na dlouhou historii. To tam zavět jeden blbeček, co se chtěl vytahovat, ne? To tady nebudem probírat. No, ale mě zajímá tady u Nadi, čili tady, kdybych vám řekl, svlíkněte se, tak taky bez problémů, jo? No tak já nevím, bych asi, to byste musel hodně jako poprosit asi, mileně, ano. Já zase jako není, že bych se svlíkala, jako na takové, tady jako, se že svlíkat, ale a já... svlíkni se a já tady se svlíknu, že jo, tak... Počkejte, vy jste mě vysvětlila, že to vás, že vás prudí se oblíkat, no a se mnou hned ke zdi, jenom jsme myslela hodně... Ale tak nemůžete na mě zase hned jako svlíkněte se a já tady já na vás vyvalím. Já jsem se vás jenom zeptal. Pozvolná, klid, nebojte nic. Já nebojím, ale... Já jsem se zeptal, no, jsem musel hodně poprosit, ale já přece... No tak nemůžete na mě takhle hned, že už bych říkal ano a už to vyvalím. Teď jste mě vysvětlila... Já vím, já vás chápu. Že vás vidějí stejně všichni na hodě, nebudete dělat nějaký šolichy a takovýhle. Já jsem se slušně zdvořile zeptal. Já vím, ale... Jestli by to byl problém, dostal jsem nakládačku, jakože... Že mě jde o soukromý zájmy. Já to když tak dělám pro lidi tady. Vy jste tak hodnej. No, ale tak... já jsem se vás jenom zeptal. Ano, jste hodnej. Já nevím, tak mě stejně teplo, tak tady, že jo. Já už jsem nervózní. Vy vyhrožujete jako. Ne. Já se jenom cítím jako vřele teď momentálně. Mi vedro a jsem nervózní. Jako jste vážně. Nervózní? Ano, jsem trošku je mi horko, no. A z čeho? No z těch světel tady asi, no, to já jako nejsem zvyklá. No, to je jako při filmování. Já vím, no. To... Ale trošku jste se rozepla, abyste se uklidnila. Ano. Abyste se uklidnila. Já, ano. No ne, tak po té přednášce, že pro vás je vlastně problém být oblečená a pak tady z toho propukne takový let játr, že? Já vím, já nevím, no, co je? Šišmarja, co jste si to... Pomeňte se, co se... To připadá mi kolegiální. Tak co mám dělat, pánové? Mě to připadá. Znáte nějakého chlapa, který to dělá? Ne. Jo, vlastně jo, jednoho no. Jo? S tím jsem teď točila něco nedávno a dělá to. On to dělá za herce jako? No, já si myslím, že to dělá sám za sebe, ale svlíká se, takový hezký svalovec. Počkejte, jestli znáte nějakého chlapa, co chodí na hej, to neznamená ještě, že to dělá... Jo, myslíte, že dělá dubly někomu. No. Vy už scháníte, že jo? Já nescháním. Za sebe, že byste měli. Ne, já nescháním. No, ale jestli to existuje taky, když má být muž, herec na hej. No, ono třeba většinou, Ondřej když... měl být na hej ve filmu, jestli máte nějakého kolegu, který by za ně zaskočil. Já myslím, že když je muž na hej u nás ve filmu, tak většinou je mu vidět maximálně zadek. Že tam nemůže být vidět ta věc.
co jste ukázala, to mě zaujalo. Co tomu říkáte, pane Klusáku? Nechtěl byste natočit dokument? No je mi lehce mdlo, jakože jdu mluvit seriózně o tom bulváru a potom, no dobře, no. Já úplně vidím, jak se mi budou posmívat moji studenti, ale tak já si to vyžeru do dna. Tohle je poctivá práce. Ne, pochopitelně klobouk dolů. No to nejen klobouk, všecko dolů. Ještě jsem se zapomněl zeptat, vy, když děláte tu nahou, ano. Tak často to je delikátní, že tam máte ale partnera, že jo, ne? No, herce, já dělám třeba občas i milostný scény právě. Milostný si, no. No, třeba. A kdo je takový jako vyloženě kočkodan? Jakože. Myslíte jako chlap? No, že se vám s ním výborně točí. Tak ono je to milý ze všema. Jo. Prosím, a takovej no. Kos, jak jako výrazně pamatujete? Že to bylo fajnový. S kým se hezky milovalo, tak byl Filipek Tomsa. No a teď naposled to byl Hynek Čermák, to bylo fajn. Jo. Mm-hmm. A čím se jako lišili od těch ostatních nějak? No, od ostatních tím, že byli mladý, pevný, hezký, voňavý. Jo. Tak takhle nějak, kluci. No, budete mít hlavě celý život, ale. To je právě diplom z vysoké školy. No, no. Naďa Vinecká. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Shanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.